vítejte v šestém dní závodu Africa Eco Race 2016. Včerejší odpočinkový den byl věnován údržbě a servisu závodních vozů. Dnes se závod dostává do své druhé poloviny. Překročíme hranice mezi Marokem a Mauretánií. Mezi těmito dvěma zeměmi leží území nikoho, které je zaminované. Je proto potřeba se držet vyznačené cesty a nebloudit nikde moc okolo. Po překročení hranic do Mauretánie na závodníky čeká první rychlostní zkouška o délce 200 km. Je to první seznámení s tímto územím. Dojeli jsme etapu, která začala druhou polovinu závodu. Etapa byla hodně rychlá, na 170 km. Jeli jsme zase stále na limitu. Vůbec jsem nemohl slyšet navigátora, jak ten pípák, jak tady na nás křičel, že jedeme 149 nebo 148. Nebylo to rozbitý a doufám, že ta Mauretánie nám bude vyhovovat, nebo mě bude vyhovovat, protože těším se do písku, těším se celý rok na to, na tyto závody tady v písku. Doufám, že ta Tatra bude držet, že se nic nepokazí. Máme naložené dvě pneumatiky na hraní, takže doufám, že i ty defekty, že jsme si vybrali v Maroku. A bohužel stále nemáme náš doprovodný vůz, ten nás čeká v Zagoře. Pro něho se potom vrátíme s klukama po skončení rally. Nicméně věříme, že to dotáhneme, tady to auto, společně do cíle, do Dakaru, k Růžovému jezeru, kde prostě oslavíme těch 30 let Tatry na afrických soutěžích.